Jmenuji se Václav Frejdl a mojí vášní je dynamická střelba. Dnes jsem měl možnost pořádně otestovat pistoli KMR model Orka. S pětipalcovou hlavní a jednočinnou spouští, určenou pro divizi standard, případně mířenou terčovou střelbou. Překvapilo mě naprosto precizní zpracování a slícování zbraně. Nikde nic nevaklá, nikde nic u žádné vůle, spoušť luxusní s malým odporem. Tento model navíc má i palcovou opěrku pro zvýšení síly a ergonomie úkopu. Tento model má navíc rozšířenou zásobníkovou šachtu pro lehčí přebíjení.